Takže dneska tu máme tady celkem 8 balíčků, extra ligy myslím, náhodných. Takže začneme tady. No, aktuální hvězdy, už moc aktuální nejsou. 2006-2007 extraliga. Ale nevím, jak se to otvírá. Počkejte. Tak. Že by to mělo být. Jo. Už by to mělo být. Má tam být 10 kartiček. Takže moc to nejde vidět. Už. Že energie Jaromír Macholda. Potom Liberec Jan Holub. No moc to nejde. Tak. Potom z Litvínova Vladimír Gína. Jistě se jména. Potom ze Vsetína Lubomír Sabol. Ze Zlína Michal Pšurný. Já musím počkat, až se to zaostří. Tady. Už co to je? To ani neznám. Jo, to je Plzeň. Adam Šafer. Jo. Nějaká legenda. Tady je legenda Pavel Patera a Zdeněk Orcot. Milan Procházka z Energie Karlovy Vary. Jan Hlaváč z Prahy. A poslední Milan Kopecký z Litvínova. Takže vpadl nám jeden Zvíňák, což je dobrá. Já se dám bokem, zatím počkejte. Michal Švorný nedělá něco ze štábu zvíňské, nevím. Takže teďka tady máme sběratelské karty typ Sport Extraliga, Offers Card, je sezóna 2004 až 2005. Teďka vezmu si to rozdělání nějak. Jo, už jsem to nějak roztrhl. Takže Petr Kadlec, Rostislav Martinek, Jaroslav Mareš, Tomáš Divíšek, tak už jsem tam viděl nějakou legendu. Martin Procházka z Kladna. Se pořád mleží na té kameře. Legenda Dušan Andrešovský. Víš, to nejde. Tak. Josef Beránek. Igor Murin, další Zvíňák. Vyhrál titul se Zlínem. Marek Hamrlík. Škoda, že Martin. A Marek Malík. A poslední Jan Výšek, aha. Takže. A teďka si otevřem tady od Offers plus card. Sběratelské karty sezóna 2005-2006.
Jo, ještě nějak musím dostat z toho obalu. Už jsem viděl Spartu. Takže Litvínov, Jiří Švégr, no, slušná. Potom taky nějaká legenda. Vladimír Vujtek, taky nějaká legenda, tady je to vyřízlá. Plzeň, že já nepoznávám ten znak. Kde to je napsané? Kde jsou napsaní ti hráči? Jo, tady. Ne. Řekněte, kde jsou napsaní. To je asi nějaká kartička, nevím. Nevím, kde jsou napsaní ty hráči, takže tady už je. Vlastimil Kroupa. Tomáš Vak. Napište mi do komentářů, jestli se vám líbí tenhle znak energie, anebo ten starý. Teda ten nový. Tak mně se osobně líbí ten nový. Teda ten starý. A tady je Vítkovice. Další Zvíňák, Petr Mokrejš. A ten z Vítkovic byl Jan Dresser. Tak tady máme za Slavy Praha Romana Červenku, ze Vsetína Ondřej Stejner a ze Sparty brankář Marek Suchoajs. Ano, tohle balíček mi našel. Tak byl tam. Jo. A tady mám poslední 3 balíčky. Takže tady mám, počkej, ať to jde vidět, 10 karet v balíčku. 10 karet v balíčku, sezóna. Jaká to je sezóna? No. Počkej, kde to je? No, nevím, jaká je. Jo, tady. Sezóna 2008-2009. Jo, takové sběratelské karty. Na toto video jsem se hodně těšil, ale ty balíčky pořád nejdou rozdělat. Takže jak to v té době rozdělávali. Co? Co? Jak to v té době rozdělávali? Reálně nejde rozdělat, podívejte. Tak už. No, už se to. Takže, tady je logo Sparty hned ze začátku. Slušné. Aha, to je nějaká repre. Aha, no, už jsem tam viděl, že je nějaká asi. No, slušné logo Sparty. Takže tady Zbyněk Irgl, Jaroslav Jágr, Jan Víšek, Michal Důraz, nějaká legenda s dresíkem dokonce tady, myslím. Tady vidíte. Ze Slavie Praha. To je Roman Čechmánek. No ten už bohužel umřel, ale slušná. Hodně slušná. Stehlík. Lukáš Galvas ze Zlína, jupi. Mezi Zlíňáky si dám. Roman Červenka v repre. Slušné. Petr Peletka.
Takže poslední balíček necháme bráchovi na otevření. A tady máme sběratelské hokejové karty Extraliga. Dominik Hašek je na kartě. 10 karet balíčku. A ročník 2010-2011. Tak děláme. To je trenér, tady už jsou asi trenéři. Josef Lucák za 13. Marek Landhartmer. No, tak Landhammer. Jakub Čuta. Petr Hauza. Jakub Schulz, Rokie. Lukáš Mensator. Lukáš Cikánek. Martin Růžička. Martin Podešva. A Marek Pinc. Takže tady máme Hobbypack 2018 až 19. A někde mi jeden chybí, no to je jedno. 2018 až 19 mi spadla kamera. Tak, 18 až 19 a druhá série. A já to nějak otevřu, musím sloupnout tady nálepku. Je nálepka od té výrobní společnosti. Tak už by to nějak mělo jít. Jo. Takže ono je to zabalené ještě v takovémhle balíčku. Víš, co to je? Se na tom balení dá hodně záležet. No tak už jsem to konečně roztrhla. Mělo by tam být 8 kartiček. 8 kartiček by tam mělo být. Pardubice Daniel Kolář. Litvínov Roman Garbenko. Trenér Jiří Horáček. Z Kometu. Za Piráty Chomutov Jegor Antrapov. Za Olomouc Kohouti Ostřížek Daniel Voženílek za Pardubice, vypadá ještě s tou helmou. Davis Strach z Plzně, no to už poznávám. A Limitka Roman Vlach. A teďka jdu ještě najít ten jeden hobbypack, tam jsem měl někde. Spadla kamera. Už jsem Už jsem hobbypack našel, takže je to 2019 až 2020. Hobbypack první série. Takže by tam mohly být ještě Zlíňáci, myslím. To dá aspoň krásně rozdělat. Když to nejde. Jo, nejde to sama vytáhnout. Co to dá rozdělat? Tak. Jo, tak. Jaroslav Vlach za Liberec. Ondřej Dlapa za Škodovku. Moravosław, Tomáš Mertl za Plzeň. Filip Novotný za Energii Karlovy Vary. Daniel Krenžlok za Vítkovice. Ondřej Juřík. My máme Filipa Juříka ve třídě. Za Vervu Litvínov. Daniel Hůf
za Berany Zlín a Lukáš Krnžulok za Liberec. A ještě tu mám jeden balíček, ale ten se otevře brácha. Takže poslední balíček má Vojta tady od Sportzů tentokrát. Od Sportzů typ Sport Elite balíček. A nemohu otevřít. 6 kartiček tam je. Máme tady David Dvoráček, Mladá Boleslav, Mladé Boleslavy, Ondřej Mikuš, Mikliš ze Sparty, hrál ve Zlíně, Michal Vitouk ze Sparty. Mám tady nějaké... Takže tady je. Mám tady... David Šťastný z Hradce. Nevím, jak se ta legenda čte. Jsem jiný si to zjistit. Takže Aleš Jirgo z Hradce, další. A Roky je rok premiér Mladá Boleslav a Vojtěch Malínek. A to je všechno tady z těch balíčků. No. Trošku se mi to rozházelo. A na tohle video jsem se hodně těšil. A dejte like a odběr a čau.